Své investice si spravuji sám. V telefonu mám přehled oblíbených finančních instrumentů. Vývoj ceny vidím přehledně v grafu. Jakmile se objeví vhodná příležitost, otevírám obchodní pozici. Otevřené obchody mohu kdykoliv zkontrolovat. Mohu je uzavřít nebo nechat otevřené. Mám dokonalý přehled o všech svých obchodech. Díky obchodní platformě X-Station jsem pánem svého času. Mohu se tak věnovat tomu, na čem mi záleží.